Taky čau, rozhodl jsem se na teďko natáčet cheaty z Vietkongu. Zatím mám Armada Multimode 5 zatím. A tak se jdeme kouknout. NV Base, super mapa. Tam máme procházečku zdí, takže super, no. No, nevím, jestli to hledám na YouTube, protože je to moje první video z Vietkongu, no. Natáčím to přes Fraps, jako skoro všichni, no a bude se mi to sekat, protože natáčím přes Fraps, no. No, teď vidím. No, teď se to pomalu hůř načítám, ale zase to má lepší obrázky, jako, no a screeny prostě, všechno je lepší. Hlavně, když máš ten LMDS Multimode. No, takže tady si dáme za Američana třeba, a tady skinhead, už tu máme. AKčko, aby jsme byli skoro neviditelní. Počkáme, jestli oživíme. I am Avenger. Jo, ještě je vidíte také barevně. Takže je to super. Tlačítkem del se přeměňují účinnosti zbraní. Vidíte? Kde se nabijeme? Jo, máme nekonečno, a já si rád nabijím. Jo, také nejlepší. No a běžíme. Vypadáme jako Vietnamec, ale jsem Američan. Takže se koukneme. Máme nožíka, tak, pojďte. Chcípně. Tak, chcípli všichni. Tak. Tlačítkem del se u tohohle nemůže přepínat. A chceš nůž? Ochutnej moji kudličku. Ty taky. Co chceš? Ochutnej mou kudličku. Zázračná kudlička. Co tu do mě střílí někdo? Cheater. No konečně to pochopili, že jsem cheater. Tak jo, teď tě prošpiku AKčkem. Vpravo nahoře se to ukazuje. No a ještě mám jetpack, to je na lítání. We have cheaters. Chcípně. Ty taky chcípněte všichni. Já říkám chcípni. O, vidíte, už mám skoro 21. Super. Jenom při jen nabíjení se taky může střílet, jo, aby se neřeklo. Ale kámoš, kryju tě. Říkám, že tě kryju. Chcípni. Jo, dobře mi. Teď si na něj jdu jetpackem. Ještě to momentech přidává jako tohle. Potom se dá lézt, vidím to jenom já, ostatní hráči to nevidí. Zorně ukážu. Tak. Oni mě vidí, jako že jsme jenom ve vzduchu. A už mě vidí. Takže se skryju, vezmu si lékárničku. Tak, a můžeme jít na ně. Kde jste, žluťáci? Chcípněte všichni. Já si to malinko zahrát s tlmičem. Jo, to je super. A na tebe. Cípni. Jsem to prej. No, většinou budete přát, že jsem lama, ale je to prostě baví. Stejně už někdo Vitkong nehraje. Teď jsem se k tomu vrátil, protože jsem neměl co to učit, protože Minecraft server byl vypnutý. A furt je ještě, myslím. No, tak se prostě bavím takhle. Hey, the noble cheat Avenger. No, jasně. Haha. Chcípně to. Jo, mám unbanner, takže když mi dají ban, tak se hned změní a můžu se znova připojit. No, a to je asi tak všechno. A jenom u nějakých map můžu takhle prolízat s dima. Takhle do těch tunelů takhle nemůžu střílet. Tak, ochutnej můj kudličku.
ochutnejte moji kudličku. Tak a vidíte ještě barevně ty střely, tak, sípně, ty jsi mi zabil, kámoše. Ochutnej můj rotočák. Jo, takhle to nemůžu prostřelit, jo. Ale oni jo. Což je docela nevýhoda, no. Taky kdyby jsem přesto viděl, tak by to bylo mnohem lepší. Takže většinou se vždycky schovávají za to. Ty jo, nezabil za mě. Ty zaželeš, mate. Schválně si poznají, že jsem s nima. Nejde. Uhni. Yes. Shit. Shit. Tak. Pojď v pohodě. Dej blue. Tak. Srý to pomalu. Tak, sypně. Tak. Hustý. Ta zbraň je dobrá, to jsem neviděl. Jo, některé zbraně to mají takhle. Ať je prošpikuju tě. Kde seš? Sypně. Sípněte, máme smrtelnou zbraň. Ach, sípně. Co tam střílíš? Tě prošpikuju. No, hned mám skoro 60, super. Možná existuje cheat na skóre, ale já ho zatím ještě nemám. Říkám zatím. Jinak hraju za klan Lemon Dogs. Sice v méně to nemám, protože víš všichni, že je to cheaterský. Hej, jo. Cheaterský klan, no. Tak se vždycky mění jméno.